Velice vás vítám, milí posluchači. Dnes vám nejdříve poskytnu informaci z Itálie, a to o návrhu zákona proti homotransfobii, jelikož na toto téma i se stupňuje veřejná debata a jsou toho plná média. Potom vám pustím dvě písně Dana Harrowa, první na připomenutí a druhá bude nová. Budeme pokračovat v jeho poděkování vám posluchačům a krátkým rozhovorem o hudbě jenom, teda, ale i jaký má vliv na mládež, ale hlavně o tom, jaké době žijeme a jak tuto dobu vnímáme. Musím říct, že jeho názory jsou velmi zajímavé. Dále vám řeknu o nařízeních, tedy restrikcích v Itálii, protože tento týden jsem právě od vás dostala mnoho dotazů. Někteří se chystáte do Itálie i pracovně a nevíte, co vás čeká a nemine. Posléze přijdou zprávy z Vatican News o tom, jak roste nelegální migrace, o neziskovkách a k tomu si připomeneme i jednu z důležitých peticí a nakonec se koukneme na souhrn krátkých zpráv, tedy zpravodajských pilulek z celého světa. Tak, jak je již zvykem, pořad bude průběžně pro větší pohodu obohacen hudbou. Takže teď půjdeme k prvnímu tématu. No a jelikož v tomto čase je v České republice velice aktuální téma týkající se ochrany manželství muže a ženy a proti obchodu s dětmi, bude vás jistě zajímat také italský paskvil, o kterém se všude nyní rokuje. Tím paskvilem je návrh zákona proti homotransfobii. V těchto dnech je v Itálii opět horkým tématem ve veškerých médiích opět návrh tohoto zákona proti té homotransfobii. Opravdu se diskutuje naprosto všude. O tomto návrhu zákona proti homotransfobii jsem se již zmínila 9. dubna. Mezitím veřejné diskuze a hormony vítačů a duhových pravdoláskařů jedou na plné obrátky. Minulej jsem se také zmiňovala, že se v italské vládě takzvaná sluníčkářská část politiků snažila opět tento Zánův zákon prosadit, a to navzdory problémům, jako je ekonomická krize a další věci v souvislosti s covidem. Blíže vysvětlím. Po schválení sněmovnou 4. listopadu 2020 se do středu politické debaty vrátil návrh zákona proti homotransfobii, také přejmenovaný na Zánův zákon, po příjmení předkladatele Alessandra Zána, zástupce demokratické strany PD. Návrh zákona byl ve skutečnosti blokován v Senátu potom, co Salviniho Liga, ale také další síly středopravice, Forza Italia a Fratelli d'Italia definovali toto ustanovení jako neprioritní, což neumožnilo diskuzi ve výboru justice. Kromě PD by ten zákon přivítalo také hnutí pěti hvězd, M5S, mnozí jste se mě ptali, jestli je to opravdu to hnutí pěti hvězd, tento akronym, Italia Viva a LEU, kteří považují tento zákon za prvořadý a důležitý, přestože Itálii trápí mnoho dalších problémů. A zde je od minulého pořadu novinka. Návrh zákona proti homotransfobii se v Senátu odblokoval. Byl předložen komisi pro justici, a to po týdnech kontroverze, a opravdu to na veřejnosti bylo docela velký problém, okamžitě se strhla velká diskuze. Bylo tam
vlastně v té komisi pro justici došlo k předhavozování tlaku a odporu. Jakmile bylo o plánování podáno hlasování, prošlo to na 13 ano a 11 ne. Demokratická strana PD, Hnutí pěti hvězd, Leu a Italia Viva, to je Renziho strana, tak jako v listopadu hlasovali samozřejmě ano. Salviniho Liga Forza Italia Fratelli d'Italia, tedy celá středopravice, jsou opět proti, hlasovali ne. Příslušníci a fanoušci stran, které volili ano, začali okamžitě jásat. A co se stalo dál? Umíte si to představit? Jaká diskuze tady v televizi, ve všech médiích a diskuzích opravdu probíhá prakticky skoro každým dnem, takže na druhé straně ovšem se vystupňovala kritika z více stran a veřejná diskuze se stále více vyhrocuje. Ale nejdříve se pojďme podívat, co je to za zákon a co je vlastně v tomto zákoně obsaženo. Opatření k prevenci a potírání diskriminace a násilí z důvodů založených na pohlaví, druhu, sexuální orientaci, genderové identitě a zdravotním postižení. To je název návrhu výše jmenovaného zákona. Jednotlivé výrazy jsou vysvětleny v článku 1 textu, kde je uvedeno, že podle pohlaví rozumíme biologické nebo pohlaví dle úředních záznamů o osobních údajů. Podle pohlaví rozumíme jakýkoliv vnější projev osoby, který odpovídá a nebo je v rozporu se sociálními očekáváními souvisejícími s pohlavím. Pod sexuální orientací rozumíme sexuální nebo emoční přitažlivost k lidem opačného pohlaví, stejného pohlaví nebo obou pohlaví, pod genderovou identitou zase rozumíme vnímanou a manifestovanou identifikaci sama sebe ve vztahu k pohlaví, i když to neodpovídá pohlaví bez ohledu na dokončení cesty změny pohlaví. Takže toto je vlastně obsaženo v tomto návrhu zákonu a jdeme dál. Již staří Římané, ti, kteří ustanovili zákon jako takový, tvrdili, že nesmíme zákony znásobovat, pokud to není nezbytně nutné. Musíme si tedy položit otázku, zda je skutečně zapotřebí zákona proti homofobii a transfobii. Ve skutečnosti je třeba říci, že v Itálii již existuje rozsáhlá právní ochrana proti všem formám diskriminace a násilí, tak, jak to má být. Italský právní systém nemá žádné nedostatky. Například, jestliže se člověk dopustí jakéhokoliv druhu trestného činu proti jiné osobě, pouze proto, že je homosexuál, se již předpokládá zvýšení trestu podle článku 61 odstavce 1 trestního zákoníku, takzvaná přitěžující okolnost z marných důvodů. Dokonce co se týče pracovní oblasti, jsou již poskytovány preference, tedy duhové kvóty a stále častěji se v nadnárodních společnostech vyskytují gender equality manager i z analýzy oficiálních údajů Observatoře pro bezpečnost před diskriminačními akty ministerstva vnitra není zřejmá potřeba vytvořit zákon proti údajné homofobii, transfobii. Ve skutečnosti je v Itálii každoročně hlášeno průměrně 26 případů diskriminace
homosexuálů. A konečně Itálie je považována za třetí místo mezi zeměmi, které jsou vůči gejům nejpřátelštější, po Velké Francii, po Velké Británii a po Francii. Znovu zde vyvstává otázka, konkrétně zda je skutečně zapotřebí zákon proti homofobii a transfobii. Odpověď je jednoznačně negativní. Ve světle faktů tato čísla neodůvodňují potřebu. Věříme, že zvýhodňování jednotlivce, kteří musí být přece ve všech ohledech považováni za rovnocenné všem ostatním, je jedním z nejvážnějších útoků na svobodu. No a samozřejmě se zde musel vyloupnout nějaký sluníčkově naladěný umělec, tentokrát je to rapper Fedez, který, aby se zviditelnil, tak spolu s poslancem Alessandrem Zánem udělali 3. dubna 2021 vysílání na Instagramu, kde to sluníčkově zářilo na plný pecky. Během konverzace byly diskutovány otázky týkající se především hodnoty rozdílů. Fedez zdůraznil, že by neměl žádný problém, kdyby měl jeho syn nosit sukni, stejně jako je naprosto normální, že si malý hraje rád s panenkami. Poslanec demokratické strany vyzval k vzdělávání dětí k rozmanitosti a to je právě to nebezpečné, co na tom je. A k vytvoření těchto projektů na školách. Alessandro Zan odpověděl, že již od raného věku by děti měly být vzdělávány ke sdílení, tedy k přijetí. V tomto smyslu byla citována učebna vytvořená v Reggio Emilia na základních školách, které se zúčastnili také rodiče. Na půdě sněmovny jsem slyšel všechno možné, řekl Zan a udal jako například frázi ruce pryč od dětí. No samozřejmě. Pro něho je to skandální, pro nás ostatní normální, je to naprosto normální. Podle poslance ti, kteří se vyjadřují v tomto smyslu, prý nepochopili hodnotu sentimentálního vzdělání. No a nyní již uběhl měsíc od první adorace výše zmíněného rapera a zdá se, že toto téma se stalo jeho repertoárem. Důkazem je například prvomájový koncert, političtější než kdykoliv předtím. Jeho přímý útok z pódia koncertu na celou ligu a na senátora ligy, předsedu senátního justičního výboru, který se v uvozovkách provinil tím, že se tomuto návrhu zákona odporoval, byl opravdu nemístný. Ve svém monologu, který byl dokonce zástupkyní ředitele veřejnoprávní televize Rai 3 definován jako nevhodný, Fedez opět orodoval za podporu návrhu zákona proti homotransfobii. Místo toho, aby ku příležitosti svátku práce například zmínil pracovní podmínky na mnoha pracovištích velkých obchodních řetězců. A zde se dostáváme k té dříve zmiňované kritice. Kritika italské biskupské konference. Homotransfobia, vězení a centra pro boj proti násilí. Co obsahuje návrh za nová zákona? Odlišné postavení má tedy italská biskupská konference, která vyjadřuje pochybnosti a cítí povinnost nezaujatě znovu vyzvednout jedinečnost a výjimečnost rodiny, kterou tvoří spojení muže a ženy. Kritika také z Family Day, tvořené katolickými skupinami a sdruženími nesouhlasícími s rozšířením práv pro páry stejného pohlaví,
které vyjadřuje veškeré znepokojení a velké zklamání nad rozhodnutím Senátní soudní justiční komise předložit zákon ZAN. PD, to znamená Demokratická strana, Pět hvězdiček, Leu a Itália Viva, jsou nezodpovědné, když trvají na pokračování v tomto návrhu, který je zbytečný a škodlivý, a porušují tím výzvu k jednotě předsedy vlády Draghiho a prezidenta Mattarella. Středolevice odmítla poslouchat prosbu rodinných sdružení, italských biskupů a mnoha liberálních hlasů, kteří vyjádřili mnoho pochybností o tomto liberticidním opatření. Takže tady máte další příklad, že i zde v Itálii to není jednoduché. No a hold, jak jsem již dříve řekla, ti duhoví proimigrantští sluníčkáři se svých patetických výmyslů jen tak nevzdávají. Takže teď si dáme dvě písničky a zase něco zajímavého z života nám poví hvězda 80. let, Dan Harrow, tentokrát o tom, jak vidí tuto společnost a o problémech, které jsou na denním pořádku. V dnešním rozhovoru o dnešní době jsem se rozhodla navázat na rozhovor s Danem Harrowem, který jste mohli slyšet na Svobodném rádiu ve středu 5.5.2021 a na který jsem od vás dostala hodně pozitivních reakcí. Pro připomenutí těm, který rozhovor utekl, a aby jsem připomněla, kdo Dan Harrow je, jste mohli před chvilkou slyšet jeho, u nás asi nejznámější, hit z 80. let Don't Break My Heart a novou píseň Always, o které byla řeč. Dan Harrow po dlouhé pauze, kterou chtěl z vlastní vůle, se po 20 milionech desek prodaných po celém světě a více než 400 obálkách časopisů rozhodl vrátit z pop taneční písní, kterou pro něj napsala jeho manželka Daisy z Karamela během deštivého odpoledne v Malaze, kde prakticky jinak nikdy neprší a kde pár žije již mnoho let. Dan Harrow byl ikonou Italo disco 80. let a ve světové hitparádě porazil lidi jako Duran Duran, Madonna a nebo Michael Jackson. A jeho hity se hrají stále. Hudba k nové písni Always byla napsána dvěma zkušenými velkými producenty, kterými jsou Carlo Aiello a Michele Giorgi. Rovněž napsali úspěšnou hudbu pro mnoho skvělých umělců, jako je DJ Dado. Výkonnou produkci řídil Giuliano Benedetto ze známé JB Production. Mnozí se mě ptali, jestli ten rozhovor přeložený do češtiny Dan slyšel a jaká byla jeho reakce. Spojila jsem se tedy včera večer s Danem znovu, abych se ho na to zeptala a předala mu pozdravy, které jste mi mnozí poslali. Řekl, že má opravdu velkou radost z toho, že se vám jeho nová píseň líbí a že když slyšel ten jeho rozhovor v češtině, tak se mu to zdálo velmi zajímavé a melodické. A to vám zde pouštím přímo od Dana v anglickém jazyce. Pak půjdeme na ten další rozhovor. I am Dan Harrow. I'm very happy to know that you liked my new single very much. It was interesting and nice to hear my interview in the Czech language. See you soon. Takže našim posluchačům se tvá nová píseň Always líbila. Ve středečním pořadu jsme mimo tvé novinky Always a rozhovoru o vzniku této písně a o tvém návratu na hudební scénu dopřáli posluchačům vzpomínku na 80. léta výběrem tvých známých hitů. Po telefonu jsme se spolu bavili také o pocitech týkající se této doby všeobecně. Co bys si nám k tomu chtěl říct?
říct nějaké poselství a na to den odpověděl. Chci říct, že život není tak dlouhý, takže třeba se chovat po celou dobu dobře, protože lidi musíte milovat, musíte si jich vážit, což v posledních letech už neexistuje. S příchodem sociálních sítí lidé ztratili úctu a slušnost, takže je třeba se vrátit zpět a snažit se respektovat ostatní. Nezdvořilost a nenávist nikam nevedou, pouze láska je ten správný směr. Takže když slyším špatné věci o slavných lidech, moje srdce pláče, protože vidím generaci frustrovaných, komplikovaných a naštvaných lidí. Možná je to také ekonomické období, nevím. Možná lidé viděli také hodně na sociálních médiích a každý závidí všem ostatním, ale závist a žárlivost nikam nevedou. Člověk se musí dívat sám na sebe, na to, co může dělat, na to, kde může uspět. Takže poselství zní, přál bych si, aby se lidé ve skutečnosti stali lepšími. Mnoho lidí si neuvědomuje, co to je přinášet oběti a respektovat druhé. Den na to odpověděl. Myslím, že respekt musí být vždy. Nezáleží na tom, jakou práci máte, ani na penězích. Nezáleží na tom, jaké auto máte. Lidé se musí respektu naučit jako občanskou nauku, protože mezi lidmi se musíte chovat jako lidi, což už nevidím. Lidé se na ulici bijí, dělají špatné věci. Nerad bych měl dnes 20 let. Omlouvám se za to 20-letým, ale já bych dnes možná nebyl rád být 20-letý, protože by to nebyl můj svět. Cítil bych se hrozně a nebyl bych schopen udělat nic, abych řekl pravdu. Máš pravdu, bohužel dnešní mladí lidé ani nemají všechny ty možnosti, které byly dříve. Ne, nemají ty možnosti. Je to smutné, protože víš, my jsme měli sny, chtěli jsme být tanečníky, zpěváky, novináři, stylisté. Dnes už mladí nemají touhu, prostě chtějí mít peníze a auta, aniž by se čímkoliv stali. A tak volí nejjednodušší způsob. Dělají věci, které po krátké době vrátí na začátek a zůstanou po celý život frustrovaní, naštvaní. Práce se udržuje obětmi. Obět je nepostradatelná v čemkoliv, i když je někdo například kuchař. V každé profesi je nutná oběť a odhodlání. Bez nich se nikdo nemůže stát ničím, jen talent nestačí. Jsem ráda, že to tak vidíš a mohu říci, že jsem o to více šťastná, protože ty můžeš svou hudbou darovat vzpomínky na lepší časy. Melodická hudba nás nutí snít a všem nám dělá dobře. Děkuju. Víš, my jsme vždy zpívali romantické melodie a písně. Každopádně byly o lásce, vždy směrem k ženám. Nebo o přátelství. Dnes jsou texty, které hovoří o loupežích, přepadení, o užívání drog. To je úplně špatné poselství. My jsme dávali pozitivní poselství. Dnes to poselství, které mladí lidé dávají svými písněmi, alespoň tady v Itálii, teď nevím jak u vás, ale v Itálii funguje trap. Tyto mladíci, špinaví, oškliví, s tetovaným obličejem, zpívají věci jako musíte použít kokain, znásilnit tuhle, znásilnit tamtu. A lidé si neuvědomují, co poslouchají. V Itálii jde tahle věc? Takže chápeš, že to není příliš pozitivní poselství pro mladé lidi. To je pravda. A právě proto jsem se také rozhodla zkusit tě zkontaktovat, protože bych ráda prostřednictvím tvé hudby přenesla toto poselství lásky, míru, lásky k sobě navzájem a za to jsem ti vděčná a děkuji ti za dar, který jsi nám dal. Děkuji. A ty jsi mi dala dárek tím, že jsi se mnou udělala rozhovor a dala mi šanci být tvým hostem, řekl Dan.
Grazie, Denovi jsem poděkovala a řekla jsem mu, že doufám, že se brzy setkáme. Zůstáváme v kontaktu. No a Den odpověděl teda, že samozřejmě taky doufá, že se brzy setkáme a řekl, posílám pusu tobě a všem vašim posluchačům. Velký, velký, velký polibek za všechno. Tak doufám, že se vám všem tento rozhovor líbil a ten, kdo by si chtěl poslechnout i středeční program, tedy speciál s Denem Haroubem, tak stačí, když půjdete na stránky Svobodného rádia na www.svobodne-radio.cz a tam si v archivu kliknete na Studio Itálie. Po další krátké hudební pauze bude následovat informace o nařízeních a restrikcích v Itálii, protože jak jsem již předeslala, tak jsem tento týden právě od vás dostala opravdu mnoho dotazů a mnozí se chystáte i pracovně, takže je to velice důležité, protože ty informace jsou ne všude úplně transparentní. A nyní informace k cestování z České republiky do Itálie. Pozor pro přijíždějící ze zemí kategorie C, kam spadá i Česká republika, je povolen vstup s negativním PCR nebo antigenním testem, tady je v závorce dokonce napsáno provedeným výtěrem, takže tady je vyloženě ten invazivní test, ne starším 48 hodin od odběru. Karanténa 5 dní a opakování testu, antigenní nebo PCR. Toto nařízení platí do 15.5.2021. Platí to pro osoby, které 14 dní před vstupem do Itálie pobývaly nebo projížděly jedním či více státy a území EU. Výjimky pro procesy z pracovních a jiných nezbytných důvodů zůstaly zachovány. Vysníže, to vám potom samozřejmě také přečtu. Takže povinnost vyplnit si čestné prohlášení, autodichiarazione a nahlásit svůj příjezd místní ASL zdravotnímu zařízení zůstává také zachována. Dipartimento di prevenzione del azienda sanitaria. Návod teda do Google si eventuálně zadejte písmeno A, písmeno S, písmeno L, Dipartimento prevenzione a místo pobytu. No a jedeme dál s tou informací, protože ta informace, toto byly jenom takový vlastně něco, co bylo vyloženě z toho nejdůležitějšího, ale my si to řekneme vyloženě poctivě, úplně do detailu. Takže italská vláda 21. dubna 2021 schválila nový zákonný dekret k uvolňování opatření platný od 26.4. do 31.7.2021. Prodloužila rovněž nouzový stav v zemi do 31.7. a pohyb mezi žlutými regiony bude umožněn. Pro pohyb mezi oranžovými a červenými regiony, to je regiony s vysokou mírou nákazy, bude umožněn v případě takzvaného zeleného potvrzení, nemá formu zvláštního dokumentu, je nutné se pouze prokázat jedním z potvrzení pro určité kategorie osob, včetně cizinců. Zelený pás či zelené potvrzení umožní přejezdy mezi regiony různých barev a rizik. Týká se osob, které dokončily očkování, to znamená obě dávky, nebo které prodělali COVID-19, nebo které se mohou prokázat antigenním nebo PCR testem. Platnost potvrzení má být 6 měsíců pro očkované nebo vyléčené osoby. 48 hodin pro osoby, které se prokáží testem.
Potvrzení mohou být písemná nebo digitální. Potvrzení o očkování vydá zdravotnické zařízení, kde se očkování vykonalo, a vyléčeným potvrzení vydá nemocnice, která osoby léčila, nebo rodinný lékař. Potvrzení o negativním testu vydává zařízení, kde se osoba nechala testovat. Falešná či lživá potvrzení budou stíhána dle trestního zákoníku. Zákaz pohybu mezi regiony platí nyní pouze mezi regiony oranžovými a červenými. Pokud neprokážete nezbytné důvody vaší cesty, to je zdraví, práce, urgentní záležitost nebo návrat do bydliště či místa pobytu. Za porušení zákazu hrozí administrativní pokuta ve výši 400 až 3000 eur. Při cestě jedním vozidlem může být pokuta o třetinu vyšší. Vyplatí se vám rovněž konzultovat doporučení MZVČR k cestování, cestovat do zahraničí pouze v nezbytných případech, mezi něž nepatří cestování za účelem turistiky. Od 3. května je v červeném regionu Valle d'Aosta, v oranžovém Basilicata, Calabria, Puglie, Sicílie, Sardinie. Jsou možné přísnější restrikce dle rozhodnutí guvernérů regionu. Všechny ostatní regiony jsou v zóně žluté. Všem zájemcům o příjezd do Itálie doporučujeme konzultaci dotazníku na stránkách italského ministerstva zahraničí www.esteri.it, a tam je i odkaz v kapitole vstup a transit níže. Tyto informace mám z ambasády, z české ambasády v Římě, a čtu dál. Uvnitř Itálie platí různý stupeň omezení pohybu dle regionu. Aktuální stav na stránkách ministerstva zdravotnictví IT. Potom se zde prodlužuje právě ten zákaz pohybu a máme tady přímo teda ty body, na co, nebo otázky. Jo? Takže na co si dát pozor? Roušky je povinno používat všude, uvnitř i vně. Nedodržení, jak už, co se týče roušek, je pokutováno od 400 až do 1000 eur. Pozor, celonárodní zákaz večerního vycházení platí od 22. hodiny do 5. hodiny raní a další restriktivní opatření. Tak a teď se dostáváme teda k bodu vycestování z České republiky a návrat do České republiky. Vycestování z České republiky mimo nezbytné a naléhavé a neodkladné cesty je zakázáno do 11 zemí světa s extrémním rizikem nákazy COVID-19 způsobeného novými mutacemi koronaviru SARS-CoV-2 dle ochranného opatření Ministerstva zdravotnictví. Pro návrat českých občanů platí pravidla stanovená ochranným opatřením Ministerstva zdravotnictví, jejíž výklad přinášíme pro všechny kategorie rizikových zemích v článku přehledně, takže tady se opravdu podívejte zase na ty stránky, než se teda někam vydáte. Ale já vám chci říct tady hlavní tohleto důležité, na co se mě mnoho lidí ptalo, že pro nalezení testovacích míst v Itálii zadejte do vyhledavačů strukture, autorizáte test molekuláry a najdete tam vlastně, kde byste se mohli testovat. Aktuálně Itálie umožňuje testování PCR, a to je to důležité, kam jsem se chtěla dostat, za přibližně 60 eur s výsledkem do jednoho dne. A to jsou soukromá autorizovaná zařízení.
potom tam máte možnost sehnat testy antigenní na počkání za 22 až 40 eur. Upozorňuje se, že pokud váš test bude pozitivní, musíte se podrobit karanténním opatřením na území Itálie na vlastní náklady. Karanténa může trvat až 21 dní v případě opakovaně pozitivních výsledků testů. Vstup na území Itálie a tranzit. Takže tady jsme se dostali vlastně k tomu, co jsem teda říkala na začátku. Já to ještě jednou zopakuju, protože to není úplně stejný a hlavně je to nejdůležitější to, co tady vůbec teda je, že pro přijíždějící teda do zemi kategorie C, kam spadá i Česká republika, opravdu je tady teda povolen ten vstup s tím negativním PCR nebo antigenním testem, pořízeným výtěrem. Výjimku mají děti mladší 2 let a do toho 15.5. byla teda prodloužena platnost toho nového nařízení, že teda platí ta karanténa 5 dní a opět další test. Je tady další věc, kterou vám řeknu, a to je, že vám připomenu vlastně to nařízení, co se týče případů, kdy teda ta karanténa nemusí být. Takže vstup a tranzit Itálie nebo bez povinnosti karantény a testu COVID-19 je umožněn v následujících případech těm, kteří nevykazují žádný ze symptomů nákazy virem COVID-19 a viz teda článku 51 odstavce 7 dekretu premiéra. Takže první bod. Vstup do Itálie z prokazatelně nezbytných důvodů. Práce, zdraví, urgentní záležitost do 120 hodin. Takže tady opravdu je napsáno v tom dekretu, nejlepší je teda si ho i vytisknout, aby se prostě v té italštině, aby se člověk prokázal teda, že má nějakou tuto urgentní záležitost. Průjezd Itálii do 36 hodin ve vlastním vozidle z důvodu izolace od ostatních. Za třetí zdravotnický personál z pracovních důvodů. Za čtvrtý přeshraniční pracovníci, dále zaměstnanci společnosti institucí, které mají sídlo či pobočku v Itálii pro prokazatelně nezbytné cesty do zahraničí. Dále zaměstnanci zastupitelských úřadů a mezinárodních organizací a EU vojenský personál. Máme tady taky výjimku pro žáky a studenty, kteří dojíždějí minimálně jednou týdně na studia v jiném státě, než je stát jejich obvyklého bydliště. Dále jsou to posádky dopravních a přepravních prostředků a cestující s takzvanými COVID testovaných letů. Tady právě je daný to upozornění, že vzhledem k současné situaci a k tomu, že požadavky pro cestování mohou být pro některé kontrolní složky nezcela jasné a ucelené, doporučujeme osobám, které mají oprávnění do Itálie vstoupit na základě výjimek, například řidiči kamionové dopravy, aby si sebou kromě ostatních náležitostí vytiskli rovněž část dekretu premiéra, která hovoří o těchto výjimkách a kategoriích v jazyce italském. Je to teda článek 51 odstavce 7. Je to velice důležitý, protože opravdu může docházet vyloženě úplně k zbytečným nedopatřením. No a to jsou právě ty nejdůležitější teda věci, které jsem chtěla říct. Všechno ostatní už tak nějak nás nezajímá v tuto chvíli, ale opravdu mnoho lidí mě psalo, že by potřebovali nějakým způsobem už i v tom příštím týdnu odjet, takže pozor, opravdu v tom příštím týdnu, tam jste ještě právě v tom období, kde platí teda ta karanténa 5 dní do 15.5.2021, potom samozřejmě, jestliže někdo tam jede nějakým způsobem teda z pracovních důvodů, tak si to pro jistotu ještě
u těch teda společností, kam jedete, radši si to ještě se informujte a nebo si to nechte nějakým způsobem i jako napsat, že oni vás povolali a ať s tím nemáte problémy. Takže tohleto byla jedna věc, kterou jsem vám chtěla říct a ještě se teďkon podíváme do Vatikánu, jelikož teda jsme Studio Itálie a ten Vatikán v té Itálii je, takže se podíváme, co se nám v tom Vatikánu děje. Řekneme si tady jednu věc, teda, která vyšla včera a jejíž teda ten název je Svatý stolec zveřejnil poselství ke květovému dni migrantů a uprchlíků. A tady cituji teda, ke stále širšímu my takový název nese poselství ke 107. světovému dni migrantů a uprchlíků, připadajícímu v katolické církvi na poslední neděli v září, letos tedy 26.9. Poselství dnes zveřejnil Svatý stolec a přiblížil briefing v tiskovém středisku, na němž vystoupili zástupce sekce pro migranty Vatikánského úřadu pro službu integrálnímu lidskému rozvoji. A tady dále cituji další pasáž. Také letos papež František přichází se svým tradičním poselstvím s dostatečným předstihem, aby nám poskytl patřičný čas na přípravu Světového dne migrantů a uprchlíků, zdůraznil podsekretář zmíněné sekce Fabio Baggio. Takže tady si o tom řekneme něco více, protože vidíme, že opravdu teda ten předstih je hodně velký a všichni víme, že v této instituci a u tohoto pána migranti a uprchlíci hrají vlastně první roli před vším ostatním. Takže vám teď budu citovat z textu, který vyšel na Vatikán News včera. Jak papež František v textu vysvětluje, pojal jej shodně se svou poslední encyklikou Fratelli Tutti jako výzvu k tomu, aby již naši mentalitě nebyli oni a tamti, nýbrž jen my. Toto univerzální my se má stát skutečností především v rámci katolické církve, která je povolána k tomu, aby utvářela společenství v rozdílnosti. Poselství se člení do 6 hlavních bodů, které se všechny vztahují k onomu my, jež jsme povoláni budovat. První bod se týká rozměru tohoto my, které musí usilovat o to, aby bylo velké jako lidstvo. Druhý bod je aplikuje na církev, která je povolána k tomu, aby byla pro každého pokřtěného společným domovem a jednotnou rodinou. Třetí bod poukazuje na vycházející církev, což je výraz, který svatému otci leží na srdci, tedy církev, která vychází vstříc zraněným, ztraceným, rozšiřuje svůj stan, aby všechny pozvala. Čtvrtý bod se zamýšlí nad budoucností našich společností. Každá bude harmonická a pokojná jedině tehdy, když se spolu naučíme žít. Pátý bod se věnuje dalšímu tématu, na kterém papeži velmi záleží, totiž společnému domovu, který si žádá zodpovědnost jednotlivce i celku. A konečně v poslední části nás papež zve, abychom jako jediné lidstvo a druhové na cestě společně snili. Protože jsme si uvědomili, že společný cíl propůjčuje naší cestě daleko větší smysl. K patřičně přípravě na oslavu Světového dne migrantů a uprchlíků naše sekce připravila mediální kampaň, která zpracovala vyjmenovaných 6 bodů z papežského poselství.
V nadcházejících měsících nabídne multimediální pomůcky, informační materiál a teologické i odborné reflexe k dalšímu prohloubení poselství svatého otce. Popsal to Fabio Baggio, jeden z podsekretářů sekce pro migranty Vatikánského úřadu pro integrální lidský rozvoj, jejíž vedení si pro sebe vyhradil papež František. Další podsekretářka této sekce, ekonomka Alessandra Smerilli, stáhla papežovo poselství na oblast financí a ekonomiky. Jak řekla, pandemie upozornila na to, že finančnictví, jehož původním posláním je inkluze, se ve většině případů změnilo v pouhou spekulaci. Navzdory tomu lze najít řadu pozitivních známek, které dokládají úsilí o realizaci udržitelného, vyváženého a inkluzivního rozvoje, dodala. V tomto směru například pracuje Vatikánská covidová komise, kterou papež pověřil, aby připravovala budoucnost. Naší prioritou jsou potraviny, práce a zdraví pro všechny. Jak to udělat? Dáváme hlas tomu, kdo ho nemá. Propojujeme lidi s inovativními nápady a ty, kteří rozhodují ve snaze o evangelní inspiraci a realismus. Dalším nadějným znamením je proces zvaný Františkova ekonomika. V jehož rámci dnes spolupracuje více než 2000 mladých ekonomů z celého světa na projektech ekonomické transformace. Chtějí do ekonomiky navrátit onu scénu z Františkova života, která nebyla zobrazena na freskách tamní bazilice, protože ji bohatí nechtěli zaplatit. Totiž setkání s malomocným. Assisi nechtělo dát na vědomí, že v něm žijí malomocní, a tak odepisování lidé vstupují do dějin, ale i s vyprávění o těchto dějinách. Mladí lidé z projektu Františkova ekonomika si naopak přejí, aby středem ekonomiky byli právě chudí, vyřazení, uprchlíci a migranti. Překlad poselství připravuje Česká biskupská konference. Takže toto je článek, který vyšel na Vatican News včera po okolo 3 hodiny odpoledne. A já bych teda ještě asi v tom Vatikánu zůstala, protože včera bylo docela zajímavé výročí, takže bych vám ho taky řekla. A jedná se to těch švýcarských gard. Jo, takže včera papež vlastně poděkoval švýcarským gardistům za propojení profesionality a s duchovností. Dnešní den, to znamená včera, teda 6.5., se ve Vatikánu nesl ve znamení přísahy nových rekrutů švýcarské gardy. Vatikánský státní sekretář kardinál Parolin pro tuto elitní jednotku sloužil v ranních hodinách mši svatou ve Vatikánské bazilice. Dopoledne se konala papežská audience a soukromé setkání papeže Františka s prezidentem Švýcarské konfederace Guyem Parmelinem a odpoledne pak proběhl vlastní obřad přísahy na náměstí svatého Damáze spolu s uctěním 147 příslušníků švýcarské gardy, kteří právě 6. května v roce 1527 položili život při obraně papeže Klementa VII. Papež při audienci pro 34 nových gardistů a jejich rodiny poukázal na tuto nejvyšší oběť, která dosvědčuje, nakolik mnozí švýcarští katolíci přilnuli k církvi a zejména
pak Petrovu stolici. Ocenil, že ještě dnes mladí muži vstupují do papežových služeb a věnují několik let svého života Petrovu nástupci, jak podotkl, někteří se pak vydávají na cestu kněžství, jiní za své povolání volí manželský život. A zde cituji, nabízí se mi příležitost k tomu, abych veřejně poděkoval všem členům švýcarské gardy za pečlivý výkon jejich služby. Velice si vážím vaší schopnosti spojit profesionální hlediska s duchovními, čímž projevujete věrnost a úctu apoštolskému stolci. Když poutníci a turisté přicházejí do Říma, mají možnost zakusit zdvořilost a ochotu gardistů, u různých vatikánských bran. Nikdy na tyto vlastnosti nezapomínejte, protože jsou krásným svědectvím a znamením vlídného přijetí v církvi. Novým rekrutům papež popřál, aby léta stravená v Římě upevnila jejich víru a lásku k církvi a ujistil je o modlitbě. Takže toto byla velká událost včera. A je to opravdu velice zajímavé, protože ne všichni si pamatují a ne všichni vědí, že to právě bylo 6. května v roce 1527, teda kdy ty švýcarské gardy opravdu položilo tolik lidí teda při obraně papeže Klementa VII. Svůj život. Takže tady by jsem asi zanechala Vatikánu, a pustíme si teda další malou hudební přestávku a potom se budeme věnovat nelegální migraci. A máme zde, tak jako často, čísla z ministerstva vnitra Italské republiky o migrantech, kteří neregulérním způsobem připluli do Itálie. Takže, vážení přátelé, jsme na čísle 10725 a to od 1. ledna 2021 za stále trvajícího nouzového stavu v Itálii. Je to opravdu fraška. Předtím jsem vám vysvětlovala, jak musíte jezdit s testem a ještě bych k tomu teda dodala, ty testy opravdu nestojí málo, protože vy musíte vlastně ten test mít, když teda odjíždíte. Pak si uděláte 5 dní někde na hotelu nebo u někoho, kam jedete karanténu. Pak musíte znova na test. No a pak máte ještě test zpátky, že jo, doma. Takže to jsou nějaké peníze a vidíte, tady přes moře se to jezdí. Tady mají zelenou, kdežto my jsme omezováni samozřejmě a chováme se teda zodpovědně. Uděláme si srovnání. V roce 2020 za stejné období připlulo 4105 neregulérních migrantů. V roce 2019 jich bylo 842. Říkám, je to opravdu zajímavé. Zrovna v tu chvíli tam byl ministrem vnitra Matteo Salvini z Ligy. Jak je tohle možný? Opravdu, no, nebudu to dále komentovat. Fakta svědčí o tom, kdo se snaží chránit vlastní zemi, hranice před ilegalitou a takže toto jsou čísla. Máme tady 10725 připlutí. V tomto čísle, prosím vás, nejsou přechody po pevné zemi. Jo. Tam to jsou jinde evidované čísla. No a teď se tady podíváme na ten skandál dnešního měsíce. Já tady koukám na takovej graf, kde teda 1. května na svátek Prahace je tady vlastně šipka na čísle 992 v jednom dni. Jo, teďkon z 4.
to byl taky docela silný připlutí, to je 484 osob. A o tom bych, o těch 484, nebo respektive o tom dne, o tom dni, bych vám teda řekla přesně, kdo to byl. Protože na toho 1. května, to se dostaneme vlastně ve čtení, který mám připravený potom. Takže co se týče teda nejvyššího čísla z toho dne, protože některý přijíždějí stále teda na Sardinii nebo vlastně z Tunisu na tu Lampedusu i samostatně, i menší lodě, jo, takže tady jeden takovej náklad, který připlul z Turecka, já nevím prostě, proč teda se dávají nějaký peníze Turecku, když to jsem na tu stranu vlastně Apulie z toho Turecka věčně teda proudí, je to třikrát tak vyšší číslo, než když bylo, a je to teda zase stále stejné místo, Capo di Leuca, a připlulo 386 migrantů. A byli to migranti, kteří pocházejí z Iránu, Pakistánu, Afghánistánu, Bangladéše, Iráku, Egyptu, Srí Lanky, Sýrie a Kyrgyzstánu. Jo, takže z Turecka 386 nelegálních migrantů, vidíte, z jakých dálek, jako z Egypta, Bangladéš, to prostě to jsou destinace, které vlastně s náma nemají vůbec žádnou hranici nebo blízkou hranici, takže tam opravdu toto jsou zajímavé tyto přesuny. Nebudu to dál komentovat. A těchto lidí se samozřejmě okamžitě a prontně ujala Charitas a teda je o ně postaráno okamžitě. Samozřejmě je to dobře, ale myslím si, že je spousta ještě Italů, o který postaráno není, takže by se měla zlepšit i teda taková ta rychlost a prontnost i u vlastních občanů. Podíváme se tady, co se týče teda května, tak i zde jsme již předčili vlastně jenom za ten jeden měsíc to, co přijelo vlastně ten minulý rok, takže jsme stále v tomto roce naprosto, je to neskutečné. Jako primát tady hrají zase znova Tunisané, samozřejmě v uvozovkách, už jsme o tom mluvili, Tunis, že jo, nějak jsme si nevšimli ty hrozící války a tak dále, ty jsou furt jako první a nejvyšší početně, je jich 1512 do dnešního rána, no ale samozřejmě nechybí teda potom ani Alžír a Maroko, i když ty, těch už je míň, teda těch už je o něco méně než 400, ale hodně velký číslo je teda vlastně Bangladéš, který taky, jak jsme se dozvěděli z Bangladéše, tam lítají letadlem a potom teda přes loď, protože se prostě musí dostat sem nějakým způsobem. No a to bychom měli asi tak ty čísla. A teď vám povím něco právě o té, co se týče neziskovek, který vozí, znova začali se podílet na přepravě migrantů, a tady jsem teda použila výborně zpracovaný materiál, který najdete na stránkách SPD, a je to článek Radka Rozvorala a já bych ho teda přečetla. Takže nápis zní: odmítáme, aby se lodě neziskovek podílely na přepravě imigrantů do Evropy. Abyste věděli, že opravdu SPD tyto věci řeší a opravdu nám to není lhostejné. Takže čtu dál. Navzdory koronavirové krizi nepolevují snahy migrantů pocházejících z afrických zemí dostat se po moři nelegálně do Evropy.
V tomto jim pomáhají lodě neziskových organizací, které jsou financovány z unijní pokladny. Hnutí SPD razantně odmítá cílené aktivity Evropské unie spočívající v pomoci imigrantům dostat se nelegálním způsobem do některé evropské země. V posledních 5 letech k tomu využívají lodě neziskových organizací, které pod záminkou humanitární pomoci stále pomáhají přepravovat imigranty ze ztroskotaných lodí na pobřeží Evropy. Kdyby EU měla zájem problém s těmito imigranty vyřešit, tak by byla přijala opatření, aby tyto lodě vracely ztroskotané imigranty zachráněné na moři zpět do zemí, odkud se vydali na tuto cestu. Nedomníváme se, že by v blízké budoucnosti EU problém s nelegální imigrací vyřešila. Je to i jeden z mnoha důvodů, proč si stojíme za tím, že by měla Česká republika z EU vystoupit, tak jak to například udělalo Spojené království, které ukončilo své členství v EU 31.1.2020. Nechceme, aby se v naší zemi usadili imigranti podporující islámskou ideologii. Italské úřady povolili tuto neděli lodi německé humanitární organizace Sea-Watch zakotvit v přístavu na Sicílii. Na palubě bylo přes 450 imigrantů, které plavidlo nalodilo minulý týden na moři mezi Maltou, Itálií a Líbií. Počet imigrantů, kteří se snaží dostat do Itálie z tuniských a libijských břehů, se v posledních týdnech zvyšuje. Libijská pobřežní hlídka agentuře EFE sdělila, že v posledním týdnu zablokovala cestu zhruba 650 imigrantům. Podle libijských úřadů jsou mezi imigranty především občané ze zemí subsaharské Afriky. Agentura ANSA zveřejnila údaje italského ministerstva vnitra, že do země přicestovalo bez povolení od začátku roku přes 10 000 migrantů, ano, o tom jsme mluvili, což je 3x více než ve stejném období v roce 2019. Nejčastěji se snažili dostat do Evropy přes Itálii imigranti z Tuniska, pobřeží Slonoviny a Bangladéže. Takže vidíte, že to souhlasí opravdu, ta agentura ANSA to vydala dobře a ten článek je velice dobře zpracovaný. Ještě neskončil, takže čtu dál. Zemím EU se nedaří vracet neoprávněné imigranty zpět do zemí původu a domnívat se, že to zlepší nová strategie, která se zaměřuje na dobrovolné návraty, což prosazuje eurokomisařka pro vnitřní záležitosti Ylva Johanssonová, je mylná. Svoji snahu posílit dobrovolnou složku návratové politiky EU obhajuje Johanssonová z důvodu, že nucené repatriace jsou administrativně a finančně náročnější. Podle výzkumné služby Evropského parlamentu stojí průměrný nucený návrat 3414 euro na osobu. Dobrovolný návrat však stojí pouhých 560 euro. K tomu se musíme opět ohradit, neboť počet imigrantů, kteří se chtějí dobrovolně vrátit do země svého původu, je minimální a naopak je stále velké množství imigrantů, kteří se snaží nelegálně do Evropy dostat. Hnutí SPD nevěří, že nastavený přístup EU k imigrační a azylové politice povede k rychlému řešení této problematiky, ale naopak se domníváme, že bude vyžadovat dlouhé roky vyjednávání bez zaručeného výsledku.
Podle nás je potřeba se zaměřit na boj s pašeráky, uplatňovat efektivní azylové řízení a důkladně zajistit střežení nelegálních migračních tras. Rozhodně ale prosazujeme Czexit na základě referenda. Takže toto byl článek Radka Rozvorala, byl to článek ze stránky SPD. A na to by jsem navázala, abych teda nějakým způsobem, když už teda jsme u tohoto tématu, ještě připomněla a podpořila tu důležitou petici proti vstupu Turecka do Evropské unie, protože se furt o tom mluví neustále, je to neskutečný, že vůbec něco takového může ještě přijít do nějaké diskuze, takže zase najdete to na stránkách SPD a já bych to přečetla, je to teda také článek ze včerejška a je to teda s názvem, najdete to pod názvem Podpořte prosím petici proti vstupu Turecka do Evropské unie. Tomio Okamura to napsal a petice je iniciativou naší vlastenecké frakce v Evropském parlamentu Identita a demokracie. Jejímž členem je také SPD, či strana Národní shromáždění Marine Le Pen, nebo Liga Mattea Salviniho. Opakovaně poukazujeme na agresivní jednání Turecka a jeho podporu islamské migrace a islamského terorismu. Zatímco všechny ostatní frakce toto jednání ignorují. Text naší petice. Turecko je stále oficiálně kandidátskou zemí na vstup do Evropské unie. Přijmout tuto kandidaturu by byla obrovská chyba EU. Za prvé, Turecko není evropskou zemí. Nejde také o demokracii. Erdoganův režim pronásleduje menšiny a porušuje zásady svobody projevu. Jelikož v EU již neexistují žádné vnitřní hranice, přistoupení Turecka by vedlo k obrovskému a nekontrolovanému migračnímu toku do Evropy. Takže podpořte prosím postoj skupiny ID a podepište petici na tomto odkazu, já ho teda budu výjmenu nebo trošku dořeknu, ale pak si to najdete opravdu na těch stránkách SPD, takže by to bylo vlastně cz.idgroup.eu a zalomítkem je ne Turecku v EU. Určitě si na to naječte na těch stránkách, protože tam je to jednoduchý, tam na to kliknete a nemusíte to vypisovat. Jinak teda zhoršení situace, to je další bod, Turecko představuje hrozbu pro bezpečnost a svrchovanost členských států EU, jako je Řecko a Kypr. Erdogan také podporuje islamistické teroristické skupiny v Sýrii, Iráku, Náhorním Karabachu, Líbii a tak dále. Nepřijatelné provokace Erdoganova režimu by neměly být odměňovány pokračováním nekonečných a zbytečných přístupových jednání s Tureckem. Skupina pro identitu a demokracii ID v Evropském parlamentu proto požaduje, aby byla tato jednání ukončena. Rovněž by měl být zastaven předvstupní tok peněz do Turecka. Takže ještě jednou podpořte prosím postoj skupiny ID a podpořte petici, podepište petici na tom odkazu, který jsem vám teda předtím říkala, ale úplně nejjednodušší je teda najet si na stránky SPD a tam na to rovnou kliknete. Já jsem to už podepsala, když Tomio Okamura tu petici vyhlásil úplně poprvé a je tam opravdu hodně podpisů, ale samozřejmě je potřeba dosáhnout nějakého čísla, takže
Je to pro nás, pro všechny, a toto opravdu se týká úplně všech. To není věc, která by měla nějakým způsobem mluvit za nějaký sympatie nebo nesympatie, protože ty Turky tady budeme mít všichni a víme, co dokázali po ta staletí, který vlastně drancovali, a to nemusím vůbec nijak vysvětlovat. Takže toto by bylo tak nějak zatím k té nelegální migraci a k tomu, co se vlastně děje. Takže já bych vám dala zase další hudební přestávku a potom ke konci se podíváme. Přišlo několik otázek messengerem, takže já bych na ně odpověděla. A jsme tady zpátky. Takže doufám, že se vám líbila vybraná hudba. A mám tady takové ty krátké zprávy a pár otázek. Chtěla jsem vám říct, teda, co se týče, když už jsme teda mluvili o těch různých, dá se říct, justičních nějakých návrhů a tak dále, takže tady v Itálii, což bylo úplně teda neskutečné, je jedna ze zpráv ta, že jeden rapper byl teda nalezen s 0,5 kilem drogy a ten soudce mu dal milost s tím, že řekl, že je to muzikant a že jako podporuje tu kreativitu vlastně, jo, což je úplně neskutečné. Mně se tomu nechtělo vůbec věřit, té zprávě, ale pak jsem to viděla dokonce teda, že to dal na své stránky Matteo Salvini, takže jsem si teda musela bohužel říct, že tohle to už jako opravdu zašlo až úplně kamsi. A přitom je to člověk, který je problematický, jo, protože tenhle ten Sofian Naich a vlastně jeho jméno, pod kterým vlastně on vystupuje, je Kaprlo, myslím, tak on byl dokonce, devastoval v centru Turína, když teda byly ty nepokoje, takže je to člověk, který opravdu teda je velice, opravdu velice problematický, takže tohle to říkám, ne, opravdu neskutečné. No a další věc, která je ta, že to jsem také teda hleděla, že vlastně co nám vlastně ta EU dneska přináší, když si to vezmeme teda povinnosti různý vůči EU a tak dále, a co nám vlastně z té EU přichází. No tak tento týden jsem se teda dozvěděla, že z té EU k nám vlastně přichází mouční červy, který teda ta EU vlastně přirovnala k potravinám, jako je to už teda zaevidovaný jako vlastně potravina jako taková, a asi zřejmě, aby jsme si začali zvykat na budoucnost, takže tohle to je opravdu dost teda, řeknu, až nechutné. No a jedna z těchto dalších otázek, která přišla, tak to mě napsalo několik lidí, protože viděli, že jsme měli nějaké fotografie se Salvínem, že jsem měla spousta vlastně okýnek a takovej jakoby meeting internetový. Já jsem o tom chtěla něco napsat více, protože teďkon čekáme jako na nějaký ještě další postupy, jestli se nám teda podařilo nějakým způsobem těma našima otázkama dosáhnout něčeho, takže to spíš zpracuju na ten příští týden, ale teda můžu říct, samozřejmě ano, byl to meeting, který teda Matteo Salvini, měli jsme to štěstí, teda že v úterý v 14:30 odpoledne si na nás, na koordinátory teda těch zahraničních sekcí Salviniho ligy udělal čas, a dokonce i teda europarlamentář Fontana,
A vlastně náš federální koordinátor ligy, co se týče teda té sekce zahraniční, Paolo Borchia, taky z Europarlamentu si na nás udělali teda čast a vzali prostě, dokázali místnost, která je perfektně připravená na veškerý tyto meetingy. Opravdu to bylo jenom pár dní na to zorganizování, tak prostě se to povedlo. Takže tam vlastně jsme pracovali po internetu mezi sebou v pracovních skupinách koordinátoři těch zahraničních sekcí s tím, aby jsme teda vypracovali různé otázky, které se týkají teda i Italů, samozřejmě žijících v jiných zemích, a já jsem teda byla ve pracovní skupině spolu teda za Českou republiku a za Slovensko, spolu ještě s Holandskem a Portugalském a Španělském, a naše otázka se právě týkala cestování, takže jako nakonec ono se to bude týkat nejenom Italů, ale i Čechů a dalších lidí, samozřejmě všech, vlastně tohle to je otázka, která se týká úplně všech, a ta byla právě to, jako aby se ukončilo vyloženě ten biznis na těch testech, který člověk musí jako mít, aby mohl teda jet za ty hranice, protože jsou nehorázně drahé, a jako vůbec je to vůči vlastně těm, který teda mají nějaký to, že nějaký papír teda, že už byli nakažený, anebo že se zavočkovali, tak je to opravdu pro mě diskriminační, protože samozřejmě víme, že jak to chodí. Nicméně do tohohle toho jsme tam nezabrušovali. Nás zajímalo to, aby ten test byl neinvazivní, když už musí teda být, a aby byl levný, aby si jedna celá rodina mohla dovolit vycestovat, když už jsme to teda brali z hlediska těch Italů, který žijí, dejme tomu, v té České republice, čtyřčlenná rodina, musela by platit skoro 1500 euro jenom za ty všechny testy, který by musela jako rodina utratit. Takže samozřejmě tady jde o to, že ne vždy to se jedná o nějaký vyloženě prázdniny a dovolenou, ale jde o to, že vlastně tam čekají rodiče, prarodiče a příbuzní. Mnohdy právě to jsem dokonce poslouchala spousta lidí i z jiných států, co mi říkali, že v tomto roce třeba se i narodili děti a vlastně prarodiče vůbec ještě neměli možnost ty děti vidět, ty své vnuky. Takže protože pro ty rodiny opravdu tyto obrovské peníze jsou skoro nedosažitelné a opravdu je to velký problém, takže uvidíme, co se s tom udělá. Takže my jsme chtěli neinvazivní testy, to znamená testy, když to tak řeknu, ty plivací, aby teda se vlastně nepřišlo vůbec ke kontaktu s ústy a ani s nosem, a aby stály málo, protože jsme apelovali na to tím, že vlastně ten test, který je neinvazivní, nepotřebuje žádnou techniku, je to okamžitý test do 15 minut, nepotřebuje žádnou aparaturu, nemusí se to někam posílat. Ten, který ten test vlastně vykonává, je již placený, takže prostě pro nás je to biznis a ten bychom chtěli jakoby ukončit a umožnit teda těm lidem, aby se mohli nějakým způsobem dostat v celých rodinách ke svým přátelům, rodinám, a nebo konec konců proč ne, až jak to bude možné, i třeba na tu dovolenou. Takže to byly různé otázky, z Německa byly jiné problémy, z dalších států také, byly tam problémy z Brazílie, byly tam zástupci Kanady, z celého světu, byli jsme tam zástupci vlastně 25 států, a
Bylo to naprosto skvělé, protože opravdu to bylo propojené a v tomto čase, kdy vlastně opravdu nemáme možnost se setkávat osobně, aspoň tato konstruktivní konference, která probíhala na půdě Senátu, když si to tak vezmeme, i když my ostatní jsme byli jenom připojeni přes internet, tak psali o nich v novinách a bylo to zajímavé. Ještě řeknu jednu informaci, když nám teda nutí pořád vlastně jako pracovní sílu imigranty, tak právě tam přišla z Jižní Ameriky, tam přišla taková ta jakoby otázka, proč teda neumožnit vlastně potomkům Italů a nebo Napolu Italů, který mají prostě vlastně tu italskou krev a ctí, že jo, jak vyrůstají vlastně v těch rodinách ty tradice i italsky mluví a tak dále, proč jim neumožnit teda se navrátit do té Itálie a pracovat, když teda každý tady z té Evropské unie volá po pracovní síle a tak dále, ale prostě umožněním to není, jsou tam s tím problémy, a kdežto teda lidi z úplně jiných civilizačních podmínek a úplně jiné kultury a který nectí vlastně tu italskou tradici, ty jezdí, jak jste viděli sami, po tisícech už vlastně do té Itálie tím způsobem, který není legální. Takže asi takhle dneska rozloučím se s váma ještě jednou písničkou a děkuju vám za sledování. Mějte se všichni pěkně.